Ahoj všem, tak jsem tady zase. S koncem léta se bohužel blíží i konec prázdnin a konec našeho projektu od Donia. Chtěla jsem vás poprosit, kdybyste věděli o lidech, kteří by rádi podpořili náš projekt, tak se mi ozvěte, protože bohužel se nevybrala celá částka a zbývá už jenom 21 dní do konce projektu. A ta částka je vlastně třetina z celkové částky, kterou my potřebujeme vybrat na to, abych mohla zadat kompletaci aplikace pro lidi a děti, kteří potřebují komunikovat pomocí kartiček, piktogramů a fotogramů. Dám vám odkaz na Donio, tam je o tomhle víc zmíněno, ve videu ukázáno, jak to vypadá, jakým způsobem to funguje. Všem, co přispěli, bych chtěla strašně poděkovat. Nebojte, jak se ukončí sbírka, jak skončí vlastně projekt, tak vás všechny budu kontaktovat, rozešlu dárečky pro ty, kteří o ně měli zájem. Samozřejmě pro ty, co nevědí, tak na Doniu je sbírka, dám vám odkaz, kde se vybírá právě na to, aby mohla vzniknout aplikace, a jsou tam přiřazený i malý dárečky ode mě z Handmade, co vyrábím ruční výrobou, háčkování, pletení a podobně. A když nám někdo přispějete určitou částkou, tak si můžete vybrat dáreček. Takže znova, všem, kdo přispěli, strašně moc děkuju. Ostatní vás poprosím, pokud máte nějakou korunu na zbyt, nevíte, co s ní, i když dneska v dnešní době asi ví každý, ale když byste chtěli pomoct, budu ráda. Dám vám určitě odkaz, kde vás stránka na Doniu krásně navede na to, jak přispět. Pokud jste přispěli nebo nemůžete přispět, nemůžete si to dovolit, tak prosím vás, aspoň tohle video sdílejte odkaz na Donio. Je to opravdu pro důležitou věc. Je strašný problém, když člověk nemůže slovy vyjádřit, co by chtěl říct, co by potřeboval. A opravdu těch lidí je spousta dětí a komplikuje jim to strašně život. Takže všem moc děkuju, ať už za sdílení, ať už za jakýkoliv příspěvek. A doufám, že nakonec se na tu konečnou částku dostaneme i třeba s pomocí nějakých slavných osobností. Takže se mějte hezky, užívejte zbytek prázdnin a já doufám, že to dotáhneme do konce. Ahoj!